Čau, dnes jsme si to všechno sice prošli, ale pro jistotu bych ještě tady nechal takový menší list těch věcí, které by se teďka hodili udělat pro postavu, aby byla ready na to po konci helevátoru dostat se k nám do cechu. V první řadě spravíme trošičku ten cech. 33 lidí znamená, že tam je o no, de facto o jednu třetinu lidí, který by mohli naklikat bonusy míň a stejně tak mít i Hall of Knights. Takže to, co uděláme, je, že se podíváme po nějakém cechu, který má plný, plný, stav a zároveň má fajn bonusy. A ten já jsem s dovolením je našel. Protože znám Matase, tak de facto vím, že... nebo vím. <laughs> On mi poslal kontakt na jeho velitele, který shodou okolností napsal do naší rumky, hledám cech na Discordu, ale to asi jedno, tady to je náborář, každopádně asi napíšu náborářovi a suženutí cech. Další věc, tady to album, 33% to je fakt hodně veliká bídárna, takže se podívej tady na začátku, jak jsem říkal, tady je de facto, u který klasy máš se třeba podívej, tady mám třeba u kouzelníku a jdeme tomu, že mi tady chybá nějaká taková fialová hůlka třeba, nevím, nebo když by mi jich tam chybělo de facto, jako to by jich tam chybí víc asi, tak se podívám, kolik je tady pozic a nevím, vyhledám se třeba 20 tisíc, jo. Tady se mrknu, jestli jsou tady ty levely, od kterých dostávám ty itemy, které chci, nejsou, aha, jsou tady nějaké ještě pokročilejší hůlky, jak vidíš, které jsou na nějakým vyšším levelu, takže půjdu na 30 tisíc, to je zase moc, půjdu na 26 tisíc a tady de facto můžu, můžeš už hledat třeba tady týpek, který má zónou hůlku a tak podobně. Jednodušší cesta k tomu albu bohužel není. <laughs> nebo bych tě mohl dát helper, nebo respektive se to kupuje za 200 pádio, ale to je takový jako, to, to bych veřejně radši vůbec jako o tom nemluvil, ale je to takový jako, že to je proti pravidlům docela, takže to nevím, jestli by úplně bylo No, podle tvých představ, ale fungovalo by to de facto jako svatý grál. Takže pevnost. Tady vylepšuješ hlavně pevnost a dělnickou ubikaci a taky nějaký kasárna, ať si schopný dělat ty útoky. Hele, teďka ti ukážu, jak funguje základní mechanika útoku. Takže to prostě se tady klepneš, že jo, dáš tady útok v moment, co ten týpek má dostatečně surovin, co si říkáš, tak nějak jo, mohl by ho sfarmit, tak je prostě jedeš, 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 jedeš a v moment, co tady má někdo málo surovin, tak ho skipneš a když se mrknout do tady do pošty, a on co což tady v poště, já tady mám spoustu uložených tady těch útoků, v poště se je můžeš ukládat a půjdeš tady někam, kde de facto si předtím ještě nebyl, nebo nebyl, kde si předtím skončil a mrkneš tady, hele tady je nějaký týpek, tak já ho a ten každý protiútok, tak ten ti de facto refreshne a i každýho toho klasického soupeře, takže takhle jsou lidi schopní absolutně absolutně zdemolovat ty suroviny, absolutně prostě nahromadit jich neskutečně moc. A velký problém je, když má někdo obranu. A obranu tak to má, no to ti teďka nebudu ukazovat, protože mi tady padnou týpek s dobrým, s dobrým <laughs> lootem. Ale obranu definitivně tu nechci stavět za level 2, ale každý tady ten level, tyho, ty budovy v pevnosti ti přidá 10 vyhlasů navíc. Takže klidně level 2 postav, furt to porazí jeden voják na levelu 25 a není žádný problém a ty zároveň chceš, aby oni na tebe útočili ještě o to víc, vzorem k tady těm protiútokům, mimo to, že ti pak budu, nebudou brát z tady těch, z tady těch uh, skladů. Ale budou ti brát de facto nějaký základní suroviny z tady těch dřevorubeckých chýší, který si jednak vykopal a druhak podle levelu dolů, tak to dává nějaký základní surky. Od levelu, mimochodem od levelu 125 se ti odemiká pod světí, pro které je fajn mít důl level 10, ale dřív ne. Takže do té doby s tím dolem nějakým způsobem nalož, dostáváš každý den spoustu houbiček, takže by pro tebe mělo být spíš problém to, že nemáš suroviny, ale v moment, co budeš mít dostatek surovin, tak zkus, zkus prostě kopat hodně, hodně, těch gemů a vím, že to je drahý, ale v momentu, co budeš mít na full nějaký equip, tak si schopný mít absolutně všude gemy. S tím novým cechem, který já ti seženu, tak tam je 350 rytířů, což znamená nějakých 140 statů na jeden gem, což když si představíš, tak je třeba stejně jako máš na zbraní, anebo stejně jako, má, jako máš ve dvou itemech, takže se ti to hodně vyplatí. A tím pádem chceš de facto do každého itemu mít dírku a vhodit se tam gem. V moment, co tady to uděláš, tak já ti povím, co se stane. Půjdeš na odkaz, co jsem ti poslal, mělo by, to, měl tě to přesměrovat přímo do téhle kolonky Dungeon Simulator. Nevím, jestli se objevíš tady to menu, tak jdi rovnou do Dungeon Simulatoru, a jak já ti ukážu ten endpoint, end zvolím se tady hebnou kamerkou, protože to bys neviděl, tak tady klepneš all safe character se tady nějaký mám, tady dáš endpoint, tady, hele, můj account se jmenuje hospodo pivo, to je ten SF account, na který mám linklý všechny ty postavy, a tady mám své heslo, tady bank, character. on character, ono se mi to aktualizuje, a já jsem schopný si tady teďka klepnout na jeden z těch, těch účtů, které tam mám na tom SF účtu, vyberu tady ten nový z té EU4, mám tady bank, tady si mi to všechno načte, můžu se tady s ním trošičku zkusit pohrát, Hele, tady se, tady vpravo, na, vpravo, tady máš důležitou věc a to je to, že tady můžeš klopnout na all, což ti ukáže všechny podzemka, které máš otevřené a jejich šanci. A zároveň pokud, nevím, ty jsi teďka, jestli seš v nějakým, jestli tam máš už, jo, tady to se od Mikado 50, takže tam máš tady to podzemí, tak se tady můžeš podívat i na remaining a de facto můžeš se podívat i na, to, na ty podzemka, které jsou potom, který tam máš, jo, a de facto ti stačí jenom tady to all. A pokud nebudeš si jistý, jestli pak budeš mít nějakou šanci nebo ne, tak si tady můžeš zkusit, tady mám o svoje staty, tak si tady můžu zkusit přidat ještě třeba další, další stovku do obratnosti jo, a jakou bych měl šanci potom, jak moc se mi to zvýší a takhle se s tím tady hrát různě a de facto de facto v moment, co budeš mít takhle už se a budeš vidět procentuální šance na podzemí, tak ti nic nezastaví. A jak jsem říkal, sice hospoda je to nejpodstatnější, ale v moment, co ty máš houbičky, tak do hospody jich můžeš narvat jenom 10 denně. Takže zbytek to ti teda povím. V hospodě, jak jsem říkal, ten trik s tím posledním, s tím posledním pivem, jak když vypiješ poslední, poslední pivo nebo poslední quest, pojedeš 300 touhy, tak bacha, nech si co nejméně touhy, protože ten poslední quest může mít value jako libovolný quest, ačkoliv by stál třeba 2,5 touhy. A to uvidíš sám, že to je absolutně jako, že banger až 7,5 touhy může získat denně zdarma. Takže dobře, tady to si odjel. Chápu. Elevátor, tam nejsou až tak moc dobrý odměny, ale pokud máš hodně houbiček, doporučuji vytáčet si tady tu sušenku, protože to ti maximalizuje všechny, všechny věci, které získáš, včetně, včetně tady těch bodů, včetně surovin, včetně všeho, takže to ti absolutně maximalizuje tvůj progres. Každý den se, že ho hejbneš o 20 dolů, takže tímhle tím definitivně no, doporučuji každý den zase bit nahoru. A to je hlavátor a taky další důvod, chceš mít co nejvíce rytířů, ať, ať pak tady ten game je co nejsilnější. Takže projeli jsme si hospodu a elevátor, a teďka ti ještě povím, doktora Bavovu, toho toč vždycky až na, konci, až na konci dne. Protože v moment, co ty stavíš na sebe ty levely dál a dál a dál, tak jak jsem říkal, tak nejenom, že se ti maximalizují XP, které dostávají z hospody, ale také i goldy. A, a, a také XP goldy z hospody, ale také i z kola a de facto i z hlídky a ze všeho, tudíž... Tady to kolo, to je obrovská, obrovská jako takový, takový lístek, obrovská taková místenka na to, mít možnost vlastně posunout svůj, svůj postavu dál s tím, že ti tam může upadnout goldy nebo cokoliv uh, de facto useful. A v momentu, co to uděláš na začátku dne, tak to bude méně použitelný jak na konci, protože budeš mít vyšší level. Jakože dá by se o tom ale chápeš. Takže každý den kolo, každý den touhu, každý den bych ti doporučil odjet elevátor na tady těch sušenkách. Co dál? Tak, a jdeme do obchodu. Včera v obchodě chceš, chceš mít vždycky nejlepší elixíry což ty pochopitelně máš. Album se dodělá, ale tady je creator kolonka, s tím nic, ale vždycky chceš mít gryfa, protože to ti maximalizuje efektivitu touhy, což je úplně ideální. Tak, tvé redukční staty, jak já se na to mrknu, 180 na 316, jo, to je další věc. Takže, máš tady dva hlavní atributy, inteligence a výdrž. Inteligence a výdrž, tak tu si chceš vylepšovat, aby stála úplně stejně. Protože proč? Protože to je víc efektivních statů. Hele, já chci mít víc inteligence, není problém, dej si tam gem. Dej si tam gem na inteligence a bude to. A do zbraně si dávají gem na inteligenci už tuplem, protože tam se počítá dvojnásob. A takhle jsi schopný za de facto cenu jednoho gemu získat, získat větší převahu u té obratnosti nad výdrží. A co se vyplatí, protože nemáš až tak moc možností na to těžit. Jo, a každopádně, a tyhle ty redukční staty, tak to tak nějak jedna šestina ceny tvé, tvých hlavních statů a štěstí, tak to tak nějak na polovinu ceny těch hlavních až jednu, jednu třetinu, jo, jako tak nějak zhruba, by the way, ty seš mák, takže v momentu, co si budeš hledat novou zbraň, tak si vždycky dávej, nebo vždycky, je fajn se dávat do sefetu ten nový rozptyl. Vždycky se, vždycky se podíváš do obchoda na novou zbraň, dát si tam, hele, já tady mám třeba, nemám 228 rozptyl a 562. Tak teďka vím, že mě tam padlo, nemám 240 rozptyl a 200, 255. A teďka se podívám, jestli to je lepší nevím, jestli tam může být lichý číslo, ta je jedno, a tak já se podíváš, jestli to je lepší, párkrát Par, se tady probneš ty podzemka, jestli ta zbraně do opravdu lepší, a takhle jsi schopný zjistit de facto, jak je ten rozptyl až moc lukrativní v rámci toho, že bys, že bys ztrácel nějaký, nějaký ten, nějaký ten průměrný damage. Pak je tady ještě další důležitý aspekt a to je brnění, to až tak moc jako nejsi schopný ovlivnit, ale je fajn na to taky koukat, protože to je redukce poškození, kterou máš maximálně na 10% a zatím to máš na 8%. A když se tady podívám na ty gemy, tak uh, vidím, že v moment, co ty to upgradeš, tak budeš schopný hodně rychle, rapidně level upnout. Já tady mám postavu level 16, na které ještě nemám nic odemčeného, tak i uh, ji použiju pro účely tady toho. Každopádně, ty máš teďka tady podzemko svůj hrdlořezu, asi, plus ještě něco, něco z trosky gnárku. Pokud tam budeš mít více jak 1%, abych to prostě klikal, protože 1% to rovná se z toho. Dobře, ne, tak docela mám rád matematiku, ale uh, chápeš mě. Tak a v moment, co ty budeš mít level 50, tak jeď touhu a najdi si nový klíč. V moment, co budeš mít nový klíč, tak tady sfarmi pár podzemek a to už budeš v lepším cechu, takže chci zase co nejvíc gemu a předtím, než pojedeš touhu, tak maximalizovat album a maximalizovat podzemka. A věř mi, ono je to fakt zábava, když víš jak na to. Zní to složitě, ale říkal si, že tě baví mít výsledky a pokud bys to chtěl ukázat lidem, tak si myslím, že by to bylo definitivně worth to alespoň zkusit. A definitivně ideální přístup, jako za mě de facto ke všemu je takovej, ale když mi mě to nebavilo, ne, nebo když bych to nechtěl dělat, tak se na to vykašlu, ale, ale prostě jako říct si, hele jo, mě to baví, co to dělat a <laughs> není to až tak moc složitý, jako celkově to šejich jsem fidget, jenom to takhle vypadá, že to je během jednoho videa, ale já jsem za 10 minut byl schopný schrnout celou hru. Mimochodem další věc, od levelu 50 se ti odemyká epický, epický event v obchodě, takže ty chceš protočit nový epiky, protože epiky tě strašně moc posunou. Máš tam epik na tři staty a nevím, jestli epik má 1,43 jakože value těch dvou hlavních statů, výdrž a výdrž a inteligence, něco takového, je prostě víc než normální item. Jakože když to sečteš dohromady, takže se ti to mega vyplatí a tím pádem si schopný na epickém eventu strašně mega moc vydělat a chceš to samozřejmě s dírkama ty itemy, to rozhodně. A pak dostaneš a ještě z úkolu Epic, takže další boost a bude i blázně mát sklizně houbiček, ale to dostáváš houbičky za flíčko. Udál uh, se nehorázní zkušeností, takže definitivně budeš dostávat dvakrát větší XP, takže se ti to vyplatí, jakože o to víc. Uh, projet na co největší level, pak budou přesýpací hodiny desetkrát víc a zametání před vlastním prahem to se ti netýká, pokud se nedostaneš na level 100. Takže jo, bude epic event, tak to využij a definitivně prostě a jestli tě to fakt bude bavit a jestli, jestli, se budeš držet tady těch věcí, tak absolutně není šance, neexistuje šance, že by se k nám nedostal, protože vem si mě, já jsem člověk, který má nadprůměrný level. Já jsem 15 levelů nad průměrem a to mám nějakých 7600 mushroom spade a teďka se vem, kolik ty máš, houbiček. Ty jich máš mnohem víc než já. A v moment, co to budeš takhle dělat, tak nemusíš být nejlepší, ale vždycky víš, jak vzít quest na XP. Bajdovi vždycky bere XP, vždycky víš, jak vzít quest na XP, jak se podívat na šance na podzemka, jak ji maximalizovat a všechno tady to. Takže jo, díky moc za pozornost a <laughs> snad jsem tě neudil, neunudil k smrti tady tím dlouhým videem. Tak jo, tak se mě je zatím. Čau, čau.